Vidím dva. Čtyři, šest Jo. a čtyři. Já jdu na svůj garáž. No, já bych šel na červenou, jenomže nejdu. Není možný, potřebuji zvednout. Jo, oni půjdou, vydrž. Jsou ty garáži, kámo. Znova nok. Dobře, dobře, dobře ty. Jo. Je ve okně. Nahoře. Pojď, pojď. Nahoře, jo. Asi self. Počkej. Potřebuješ kill granátem, ne? Ne, tu šlo tady. Já viděl taky jenom jednoho. Tady se zastaví, dám mu hlavu. A hlavu. To je bot, ne? Hráč, hráč. A červený nok. Jo, za ním je druhej. Jak tobě spíš? Má self jeden z nich. Tam ten má self, tady je. Sorry, my guys. Tak? Honkáčko. Já mám selfie, když tak. Dostal pakrát už. Hok. Zas tak najetej nebyl. A když to tebe neviděl. Jo, vidím ho, ze stromem Marko. Dobrý oba. Pěkně asist. Nemohl jsem, on měřil na mě, vole. Pohoda. Druhý je tam u kamene. Ty vole, ten byl v baráku pod tebou, ale... Co jsem teď zabil? Jo, a druhý je u kamene. Mrtvý oba. To byl od něj teammate. Jsem posral, vole. Já střelím na blind. Už to pikoval. Jdu. Teď mě stáhnu. Oba det. Assist. Čtvrtej volnáš. Takhle ti to budou obíhat k tobě. Jo, vidím ho, no. Insta. Ještě tam bude jeden. Jeden nebo dva. Mám nachystaný nate. Na hot. Vidím ho, vidím ho. Jeden dole. Máš toho druhého? N24, ne. Tady padá borec. Tady padl borec, vole. Na padáku. Tady toho mám.
Máš jo? Před náma běžíš, 80. Poslední dva jsou. Okay. Jeden. Máme videjko, juhu. Tam, to byl fail jako prase, co jsem tam byl. A kde ho máme? No ne. Co? No jednoho mi nech. Ne, ne. Ne. Kde byl až? Jak jsi debil? Já mám 12 kg.